This should be interesting. Jsem ani nekoukal jakoby teď na žádný jakoby walkthrough nebo tak, takže jako reálně nevím, kolik nám toho zbývá. Jo, jdeme, to se hodí, že ho jdeme znovu mučit, protože to už mi minule, myslím, vypad ten Shadowplay. Tak ještě jednou mu ukážu fotku jeho rodiny, nebo co, čemu to vlastně hrozilo, jo, klíčkama od auta, že mu zahodím. Fakt jako výhruška jak prase, zahodím ti klíčky od auta. Já jsem si došel pro ten nail gun. Jo, počkej, ale ty mu opravdu hrozil jeho rodinou, teď mu nezahodil klíčky. Prostě prošněroval koleno. A co vlastně bylo to poslední, to byla pistole, nebo to prostě musíme udělat všechno a se musíme udělat všechno, co? Ne. Tak, dej mu páčkou. Where the fuck is Harvey, huh? That's the point that you can't breathe. Shit! How am I gonna talk if you're strangling me? Že? Come on, start talking. I said start talking. Ugriluju vejce. Fuck you. God damn it. Dost to hodně rychle vzdal Vincente s touhle klampou. Oh look, what do we got here? Jo, aha, on mu Leo vyhrl. Jo. Nejdřív mu prošije nohu hřebíkama a pak mu zahodí klíč. Jo. Aha, tak teď už tomu ale rozumím. Já jsem včera hrál za toho za Lea a Leo má s tou peněženkou jenom tu akci s těma klíčkama a já mám výhrušku rodinou. Jo. Here in Mexico, turn up the radio. That's where he is. Don't tell him I told you. You don't tell me what to do. All right, calm down, man. See you later. Hey, let's go. Guys. Yeah. Where are you going? Don't leave me here. You're crazy. I'm telling you. A tu ganu tam nechali ležet, ne? Taky jsem se na tím zaseknul už včera. Guess we're heading down to Mexico then. Yeah. Máme ještě jednu, můžeme jednu ztratit. Ne, to je Torovo Gana. Jo. Jo, ty jsi vlastně včera viděl, to už já jsem neviděl tuhletu, to už by se mi natáhne ruku, víš co, ale přistane v ruce. Jo, jo, jo. Captain Boomerang. There you go. I got a contact that might fly us down to Mexico. That's good. And I got an idea on how to get those guns. But we're gonna need cash. We can't risk robbing a bank now. There are way easier places to rob than banks. Budeme připravovat pumpy? Jako v Mafii 2? Teda tam se mi nepřepadávat, no jo, jako ke konci hry vlastně si mohl přepadávat pumpy. No, nějaký menší záseky, ale vypadá to, že to jako reálně pomohlo, tak snad. Gas station. You think they'll have enough money? They better have. I'm not going after Harvey with just a handgun. Yeah. Opravdu budeme přepadávat pumpu. Okay then. You ready? Yeah. Why don't you give me the gun? What do you mean? Look, we need to keep a low profile. That's not really your thing. I say we do this the fast way, man. Just in and out. I say we do this the easy way. Let's not make a scene. Tak co, budem Leovo stylem na psychopata nebo dáme Vincenta, jo, dobře. Sure. Whatever, man. Ty mi svěřuješ pistoli, jo, mně? Jo, jo.
teď nemluvím jako ohledně těch postav, jo, ale ohledně nás dvou, jako ty, jako Bodka mi svěřuješ pistoli, mě, Biohazard Jokerovi, dobře, dobře, jo, dobrý, tak beru zpět, tohle je dobrý zásek teda. Aha, ok, dobrý, už jsem zase ve svý kůži, už zase vidím, že se něco děje ve hře. Uí! Tady můžem natankovat. Můžem pokecat. Excuse me. What do you want? Someone woke up on the wrong side this morning. This country is on the wrong side. Just look at these gas prices. No přesně, to je jako to ta hra předběhla dobu. Teď mi říká celá tahle země jako pošramocená, podívej se na ty ceny benzínu. On věděl prostě co bude. Je to jen benzín, jo, to. I'm sure there are more important things to worry about than gas prices. Oh yeah. Well, how am I supposed to get around? I walked miles to get here. Walking is good for your health. Get off my back, man. I don't want to hear that hippie talk. Some hippie. Dej si tam pivo zadarmo. Má otevřenou tu držku, ne? No, no. Zase zadlí zuby, otevřenou držku a sedí to prostě přes ty zuby, jak kdyby to filtroval. Tak tomuhle se říká pít nefiltrované pivo. Aha, rozumím. Jo, ani žádný masky, jo vlastně, ale podle toho, jak jsem to pochopil, podle těch aut a celý té atmosféry, tak ono je tohle nějaký 70. léta, asi hádám, takže to se ještě na loupení obchodu nenosili masky, to je pravda. To bylo každému jedno. Ten už ví, že tady něco jdeme přepadnout, že jo, trošku už taky je na hraně, on ví. Ví, že se stane něco špatného, to je takový ten lidský šestý smysl. On ví, že se stane něco špatného, ale neví ještě co zatím. Ne, prostě ty, než vyloupíš pumpu, tak si jdeš pro pivo a žvejkačku. No. What are you buying, stranger? So, what are you buying? My old lady sent me here to buy some snacks, but I can't remember which ones. Co jsi tam ještě štípnul drobný z telefonu, nebo co? Ne, urval jsem šňůru, aby nemohli volat. Oooo, to jaká je dobrá hra tohleto. Interaktivní. Já se taky zkusím tady o něco zasadit, ale nevím. What you looking at? Oh my god, you look so nice. Jo, přesně, lži, aby jsme odlákali její pozornost, lží. Just kidding. Je krásná na to, že to je chlap. Jo, počkej, to není chlap. Můžeme tady někudy se vypařit zadem? Je tady ještě něco, paní, co to je? Paní Manová. Co to je? Co to mám v ruce, nevíš? Jo, to je rybářský prut. Já jsem si říkal, jako co to mám v ruce, prostě nějakou baterku nabíjem nebo co. Tak, start robbery. No, to se ještě chvilku povleče. Tady máme side quest, že jo, který musíme udělat. Počkej, a jak to mám jako teda začít? Co mám udělat? Mluvit s ní já? Nebo jo, asi jo, když mám bouchat. Asi jo, a namířit na ní QR třeba. Hmm. Tak, no něco, já se jenom tak koukám. Haha, lhal jsem! Please open it, register for me. You're wasting your time. There's barely any money in there. Let me be the judge of that. Se prochází v té ukázce mojí. Here, look. Tak jsme pohořili. Tak pojď, padáme, Leo. No, there isn't. Right. Hands up, ma'am. Everybody stay calm. Everybody be cool. This is a robbery. Leo, there's a safe in the back. Počkej, jo, můžu namířit, dobrý. Tak, já tam zkusím tam jít, když já mám bouchačku, tak nevím, jestli bych... Jo, oha! OK. OK, tapuju. Ty tam v klidu povídáš, já tu mezi tím zápasem o svůj volný život. Good job!
Už jsem ho skoro měl. Skoro, no. Dobrý, tak jdem rovnou na to. Běž se nechat znásilnit ty teď pro změnu. Já mám gunu, já mu můžu potom pohrozit, aby tě pustil. Tak jo, já jim akorát řeknu, ať si sednu, jo. Lehnou, nebo něco jiného, co přidělej. Nebo něco, no. Já jim mezi tím odprásknu. To by mě zajímalo, kdybych teď zmáčkl levý tlačítko, jestli jako game over, nebo by mě to nenechalo. Já to nebudu riskovat zatím. Uzo? Ne, asi musím opravdu wrestlovat. Met. Zase tam sval jak brambora. Ty vole, bacha, ona bude mít brokovnici, vole. Hej, přestaň. Ona ona fakt ale vytahuje brokánu. Já nevím, co s ním mám dělat, ona tam jako láduje. Aha, tak já jsem měl odprášit preventivně, já nevěděl, ona se tam furt tak jako kryla, no, dobře. To je takový neintuitivní, jako co s ním máš opravdu dělat, já bych jako nerad jako tady někoho zabíjel, ale, no, dobře, sorry, jako ta... Aha. Jo, takhle. Dobře, tak už máme dvě pistole. Nejseš levák? Co? Levák? No. Proč? Že jí mám v levý. Aha. Já nevím, tak možná levo je levák. Levák hop. Jasně, že nemáš kombinaci, tady máš kulku do čila. Tak, a teď to nebude fungovat, že jo? Měj na ní namířenou tu pistoli, jakmile to nebude fungovat, tak jí ustřel hlavu. A dobrý. $100 máme, rychle. Padáme. Dobře, tak se mi to zase seklo. Tak, zdrhám, jak to je 1000. Nevím, tak asi snížení toho resolutionu asi moc nepomohlo ve finále. On vždycky ten přechod na ukázku nebo z ukázky vždycky je, znamená zásek. Jsi dobře vykutil, Hightaure. Yeah, no problem. Just make sure to bring the goods, okay? Yeah, I know where that is. Got it. All right, see you there. So. Tamhle máme nový dopravní prostředek za náma. You trust this person? I do. Stop worrying, Vincent. It's not good for your heart. My heart is just fine. I just want to know what we're dealing with. Relax, Mr. Paranoia. I trust her, okay? Besides, she owes me one. Now let's go get those guns. If you say so. You need to relax more, all right? Yeah. Teď jsem já ten nervní stařík. A ty jsi ten pohodový mladík, že jo? S velkým nosem akorát. To je jediná slabina. Beyoncé nám tady prodá nějaký gany. Jasmine? Leo? You good? I'm good. Who's this guy? Don't worry, he's with me. Oh, he's with you? Yeah. I'm Vincent. Oh, hello, Vincent. How nice to meet you. Proč se na mě koukáš tak svůdně? What? Why don't you bring your whole family next time? I'm out. Hey, what's wrong with you? What's wrong with me? What the fuck is wrong with you? You think I'm vending ice cream here? Listen,
I told you, I don't do business with strangers. And this guy, he looks like a stranger to me. Cizinec není našinec. Yeah, I got a problem with you. You have a problem with me? Jo, to je opravdu edgy. Radši se o to postarám. Jo, takhle se o to postarám, jakože jí ukradnu zbraně. Let's just get those guns and we'll be mechanic. Out of here in no time. Okay? Jakože zbraňo mechanik. Okay, Jasmine. Má poházený v kufru bouchačky. No počkej, jo, teď jsem nahoře. Tak jo. Co si vemu? M16 si vemu. Oni teď taky, myslím, říkali, že je nějak jako doba těsně jako po Vietnamu, ne? Nebo něco takovýho. On to tam byl v novinách, no. No. Vietnamu. No, takže jsou to prostě asi nějaký 70. léta, nebo... Aim, shoot. Vyzkoušíme si tady. Ukaž se, jak to umíš s bouchačkou, chlapči. Doufám, že budeme mít nekonečno na nábojů typicky pro tuhle tu hru. Tak minimálně jsme měli nekonečno nábojů, jak jsme tam zdrhali, jak jsem střelil s tou brokovnicí na korbitou auta, takže... Ani nikde nevidím, je žádný počítadlo, takže to vypadá, že jo. MPčko. Tě zkusím jenom takhle... Hey, to je dobrý. Tak, zbytek tohohle videa bude o tomhle tom. To bude měl hodinu zase, že jo? Jako tu báku. Bezdnej barel. Pojď, tě jenom takhle preventivně střelím do nohy a pojď už. Hodně tě to baví, vyházet z flašky. Počkej, potrénuj, já ti budu taky házet chvilku. Potrénuj tvůj To bude strašně špatný. Ani nevím, jestli můžu mířit, nebo jestli to háže prostě kam on chce. Zkusím zamířit a on to nic dělá. Dobrý, takže počkej, můžeme dobrý, ještě... Dobrý, lepší to, už to nebude. Asi ne, to asi nemůžeme jako víc gunů jako na grindit, to prostě jako nastřádat jako v tom Maxi Payneovi. 30 zbraní pod kabátem. On mi to ani nedovolí střílet full auto, já prostě střílím v těch burstech. Jo, já jsem chci jenom tady projít mezi tou mezerou a neprojdu, ne, bohužel. Jako slušně vychovaný člověk to obejdu. Jaké bylo dobrý, jak musel počkat, až byl z té druhé strany do toho auta, ale jako by si nemohl odevřít tu svoji stranu bez tebe prostě. Jo. To bylo zamklý, že jo, to auto. Taková co-op hra, že? To už bylo centrální zamykání, že musel jsem tam přijít a otevřít komplet celý auto. Musím odevřít kufr, bo. Co teď nás někomu napráší, ne, rovnou. Hm?
Tak pojď, čo nám povíš? Pověš, zkus něco, Jasmine, zkus něco. Hey, it's me. I got some information about Leo. Jasně. Hey, you know where he is? I just met him. Give me his location. Kde tohle už si žádnou písničku od Beyoncé nekoupím. Got it. Good job. Všichni, co hráli tuhle tu hru, tak od té doby ví prostě, že Beyoncé je hrozná svině, naprášila nás. Harvey! What's up? I found him. Good. Make sure we put our best guy on this. I want him dead. You got it? Yes, boss. Jasně, šéfe. Teď nevím, to je moje manželka nebo tvoje? Moje asi. Jo, ty jo, vlastně Vincent. Hmm, Vincent je vlastně těhotnou. Co s ním? My jsme si v průběhu gameplaye docela prostřídali. Výměna manželek. Výměna postav. Takhle bys to měl asi pojmenovat, ty to video. Joker točí výměnu manželek. Carol already. I'm pregnant. And I think I'm going into labor. And I'm all alone. Please send an ambulance. I'm not gonna make it alone. No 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 no. Hey, can you stop at that phone booth over there? Are you sure you can get us a plane? I sure hope so. Yeah, me too, man. I don't want to walk to Mexico. Tak co dávají v kině? Čelisti, že jo? Ty byly natočeny nějak 72 nebo nějak tak. Ne, klid před bouří. To je všechno. Well, there's your phone. Yep. Další prequel pro Life is Strange. Jo, vlastně no, jak se to jmenovalo? To bylo Before the Storm, ne jenom. Before the Storm, no, se to jmenovalo. I still don't have any change for the call. My jsme ukradli $100, ale prostě máme prachy, že jo, nemáme mince. Tady mi dej, prostě. Jednou prosím, jo, a kolik to bude ve chlupech? My chlupy nebereme. Čau, nemáš letenky. To bylo prostě přímo čary, proč si volat o letadlo, že jo, když můžeme od bez nějaká vytáhnout letenky rovnou. Makes sense. Tady zase nějaký rozsekaný kolo, když jsou ty autoři jsou těma kolama posedlí. Cink cink. Tak, teď je z toho GTAčko, teď se můžeme volně pohybovat jako po celém městě, jo, a někdy se zase uvidíme, tak čau, Leo. Já zdrhám. Tohle se snaží vpáčit dovnitř, a burka. Tak jí pomůžeme, slečně, jako pravý gentlemani. Thanks. Thanks. Good for you. A když po vody jdeme, tak zase udělá animaci nějakou, že se tam snaží dostat? No, furt nás vidí. Furt nás vidí. Furt je taková ostrašitá. No, tady byl. Ale už to valí, už. Jo? Jo? Už jsme zmizeli z jeho záběru. Tak co si tu koupíme za časáky? Armor, G-Shark, můžeš prosím tě přestat přecházet věci? Fugitive, La Vietnam, Moon Baboon, nějaký porno bych chtěl, prosím. Big Shark. Viděl jsi, jak jsem spravil lampu? Ne?
Ale video to uvidí. Jo, ale to tam bylo nějaký kick, no, to jsem viděl, ale neudělal jsem to. Počkej, Enericom, ty vole, já chci, abys mi rozměnil ty hovné, proč mi dáváš doporučení na časopisy. Už mi nabízí nějaký to Leo. Hej Leo, tady mi nabízí nějaký Leo. Jako zadarmo mi dal cigára, nebo? Nebo, ne, už jo, on mi rozměnil. Jsem si tu zatím sednul a počkám, až se vykecáš tady s tou manželskou dvojicí. Co to je tohle Gaspacho? Ftf? Gaspacho, film o kočkách. Nebo o studené polévce. Tam už nervózně přišlapuješ, že už se vidíš v Mexiku. Ale v ukáze neexistuješ. Vincent. Yeah, I'm fine, thanks. Look, I need to fly somewhere. Tomorrow. Can you make that work? Já teď jsem v alternativním vesmíru, víš, kde ty jsi mě nedostal z vězení, já jsem se dostal sám z vězení. Hrajeme každý jako jinou hru teď. When? Jenom tam ty siluety těch lidí, ne, na té lavičce za mnou. Počkej, teď se dozvídám, že moje žena je věnáči. Teda to jsem věděl, ale že má bolesti. 10 let v lochu, ale je to tvoje dítě. Přesně. Vrátil jsem se z vojenské služby, že jo, 5letý a oslavuju narozeniny 2letýho syna. Hey, you can't just walk away. I'm not walking away, but something happened and I need to be there, all right? Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.